budeme se bavit. Jde na výšku. Když se nás topnou cajti, tak trejdo, to jsme... Na výšku to bude, no. Člověk se teď jako rozpadne, vole. Hej, čekal, ještě tady máš LCDčko a bačíček. Tak to přiděláte na střechu, ne? Jackale, to zvládneš, ty vole. Dej si to na klín, dělej. Ježíš, dělej. Jak to rozebral, ty celý. Hej, tak to tady nech, vem si jenom základní desku, vole, a jedem. Hej, svěrno to dál, ne? Podej mi ten batok, já tady dám, tady ještě místo. Jo, ty tam máš místo ještě, pozor. Jak to tam soukám. Hej, Jackale, už máš smůlu, stejně už nevylezou. Už je tady aj batok. Tohle mi vždycky stejně jenom zavazilo. Ten monitor, už tady máš. Já nemůžu vám si nekropit na konečko, vole. Počkej, já se nadechnu ještě. Nadechni se na ten souboj, vole, dělej. jak se to houpe celý. Jo, dej mu na to ještě tohle, vole. Máme pecku. Co chceš? Co chceš? Anténu. Jako pití. Drž. Co chce? Vodu. To natáčíš? Nahráváš? Jo. To tam To ne. ne. Tak čus. Sus. Písit. Vymyslel jsi co lepšího? Já myslím, že Myslím, že to stačí.